Ta vlna první vždycky přijde poslední dubnový týden. Ta vlna je zpravidla menší a největší vlna potom přichází někdy kolem půlky května, 11., 12., 13. května. Vypadá to, že ten dosavadní vývoj počasí je takový, že ta první vlna bude ještě menší než třeba v předchozích letech a že opravdu pokud se rozhodnout o nějaké fungicidní ochraně, tak ji třeba načasovat spíše na tu půlku května, kde třeba i tady nám velmi dobře vychází Bumper Super, má vlastně dvě účinné látky. Ale i třeba teď firmy, kde dříve i ty strobiluiny doporučovaly těsně před kvetením, vím, že třeba Pictor už doporučují v době vlastně plného kvetení nebo na začátku plného kvetení. Takže s aplikací těch fungicidů bych počkal.